Někteří lidé kolem mne si myslí, že zhmotňování je přinejmenším divné slovo, které se nehodí do slovníku moderního, racionálně uvažujícího člověka. V tomhle krátkém minivideku vám ukážu, že si tomu můžete říkat, jak chcete, ale že rozhodně ve svém životě zhmotňovat chcete. Dnešní doba je přinejmenším šílená. Máme tolik možností, tolik věcí, tolik zodpovědností, tolik příležitostí. S tolika lidmi jsme neustále v kontaktu. Na jednu stranu je to skvělé a na druhou stranu nám to přináší stres, bere nám to energii a také nám to bere čas. Představte si třeba, že vybíráte kávovar. Jaký vlastně chcete? Nějaký spíš mechanický, který vám udělá jenom jeden druh kávy, jako třeba Jazva? A nebo chcete něco velmi elektronicky sofistikovaného, co vám vyrobí úplně všechno? A nebo chcete něco, co je malé, jednoduché a můžete si to třeba brát sebou na cestu? Jakmile začnete brouzdat po internetu, zabřednete do toho až po uši a hodiny se nevyhrabete. Nakonec vám nepůjde už ani tak o cenu nebo o značku, protože jedno se bude velmi podobat druhému ve všech parametrech. A vy budete natolik v rozhodovací paralýze, že vás z toho nakonec ještě rozbolí hlava a pak teprve počítač zaklapnete a půjdete dělat něco jiného. No a výsledek žádný. Já osobně možnost volby na jednu stranu miluju a na druhou stranu se velmi rychle dostávám do stavu, že mi z toho všeho jde hlava kolem a nevím, proč se mám rozhodnout. No a právě pro tyhle okamžiky se hodí některé ze zhmotňovacích technik, například technika Einsteinovského času. Ta víceméně říká, že čas je pojem relativní a že zhmotnění čehokoliv lze urychlit. A dávám příklad ze svého života. Nedávno jsme například hledali parkoviště pro naše obytná auta. Když jsme měli jenom jedno, tak to bylo jednoduché, ale teďka už máme dvě a třetí máme na cestě. A chtěli jsme pro ně najít prostor, kde by bylo možné zapojit i na elektřinu a taky tam dotankovat čistou vodu a tak. Když jsem začala jen tak jako hledat na internetu, tak mě to okamžitě uvedlo do stavu hlubokého vnitřního zoufalství. Protože plochy buď nebyly, nebo byly drahé, nebo tam nebyla elektřina, nebo tam nebyla voda. No a když jsem si představila, že další den strávím hledáním a obvoláváním, tak se mi doslova dělalo zlo od žaludku, protože to prostě není činnost, kterou bych oblibovala, spíš ji nesnáším. Radši píšu, natáčím nebo tvořím. No a v tu chvíli přišla na řadu ta zhmotňovací technika Einsteinovského času, pozitivní emoce a spolupráce s vesmírem. Počítač jsem zahodila a na 10 minut jsem se uklidila do tichého koutku, zavřela jsem oči a jenom jsem si v duchu představovala ten pocit, že to je vyřešeno. Nepředstavovala jsem si auta, nepředstavovala jsem si prostor, nepředstavovala jsem si nic, jenom jsem cítila ten vnitřní klid, ten úžasný vnitřní klid, že je to vyřešeno a já nemusím nikomu volat a nic dělat a nic řešit. Bylo to velmi slastné a já jsem se cítila velmi dobře. No a pak se stalo to, co se děje, když si tento přístup osvojíte. Přišel mi impuls zvednout telefon a zavolat tomu člověku, u kterého už jednou naše auto parkuje. A jak jsme tak mluvili a já jsem říkala, že asi od něj budeme muset odejít, protože, tak se najednou ukázalo, že vůbec odcházet nemusíme, ale můžeme tam zaparkovat všechna tři auta a mít přípojku na vodu, svoji vlastní, a mít dokonce přípojku na elektřinu a dokonce je tam prostor i na buňku. To všechno se odehrálo v době zhruba do 30 minut od mého naladění se na vyřešení. A všechno tak nějak samo od sebe, s minimem mého úsilí, s minimem mojí energie, s minimem mého času. No a to je právě ten důvod, proč zhmotňovací techniky miluju. Za prvé se při nich cítím dobře a za druhé mi velmi zjednoduší život v dnešním moderním světě plné možností a příležitostí a taky ohromného stresu. Takže jestli si chcete vyzkoušet něco takového taky, tak se mrkněte na můj kurz s názvem Vychytávky pro život 1,
tipy, triky a osvědčené metody, jak si doopravdy zhmotnit svůj vysněný život a proč vám to dřív nefungovalo. Tenhle kurz je velmi racionální, velmi logický a naučí vás spoustu technik a vychytávek, jak si můžete zjednodušit svůj život, třeba takovým způsobem, jak jsem to právě popsala. Link najdete jako obvykle dole pod videem.